podcastu zaměřeném na mentální a fyzické zdraví. Dnes nás čeká skvělý rozhovor s odborníkem na wellness a životní styl, panem Jakubem Engelem. Jak se starat o naše tělo a mysl v moderním světě? To je téma, kterému se budeme věnovat v následujících 15 minutách, rozdělených do 3 úseků. Ale nejdříve, Kubo, jak se máte dnes? Děkuji, mám se skvěle. Těším se na dnešní rozhovor. Začneme mentálním zdravím. Jakube, jaký máte názor na důležitost péče o svou mysl v dnešním hektickém životě? Myslím si, že v dnešní době je péče o mentální zdraví klíčová. Většina lidí je vystavena různým formám stresu a proto je důležité najít metody, které nám pomáhají relaxovat a uvolnit mysl. Jaké jsou podle vás účinné způsoby péče o mentální zdraví? Meditace a dechová cvičení jsou skvělé nástroje. Rovněž zdůrazňuji význam vyvaženého pracovního a osobního života. Někdy jednoduchý krok jako odpočinek od technologií může mít obrovský vliv. Přecházíme na fyzické zdraví. Jaký je váš přístup k udržení zdravého životního stylu? Fyzická aktivita hraje klíčovou roli. I když nemáte čas na intenzivní cvičení, krátká rutina, jakou jsme právě popsali v úvodních minutách, může udělat zázraky pro vaše tělo. Důležité je najít aktivity, které vás baví. Máte nějaký tipy pro ty, kteří mají málo času? Ano, i krátké procházky, protažení nebo rychlé cvičení mohou mít pozitivní vliv. Každý může najít něco, co mu vyhovuje, a integrovat to do svého každodenního života. Mluvili jsme o mentálním a fyzickém zdraví odděleně. Jak si myslíte, že tyto dvě sféry spolu souvisí? Jsou neoddělitelně propojeny. Fyzická aktivita může zlepšit náladu a snížit stres, zatímco pečování o svou mysl může zvýšit motivaci k pravidelnému cvičení. Je to symbióza. Máte nějaký konkrétní příklad, jak jste viděl tuto synergii v praxi? Ano, například klient, který začal pravidelně cvičit, začal pozorovat nejen fyzické změny, ale také nárůst energie a zlepšení spánku. To ovlivnilo jeho celkovou kvalitu života. Blížíme se ke konci našeho rozhovoru. Kubo, máte nějaká konkrétní doporučení pro naše posluchače, jak integrovat péči o mentální a fyzické zdraví do svého každodenního života? Určitě. Začněte malými kroky a postupně zvyšujte náročnost. Není potřeba dělat velké změny najednou a nezapomeňte si najít radost ve všem, co děláte. Děkuji, Jakube, za vaše cenné rady a čas. To byl inspirativní rozhovor o mentálním a fyzickém zdraví. Doufáme, že naši posluchači získali cenné poznatky a vám všem děkujeme za poslech.